pravěk. 3 miliony až 3 500 před naším letopočtem. Ještě vývoj člověka. A končí to u vynález písma a první civilizace. Žádné písemné prameny. Žádné slohy. Kultury hrůzné. Doba kamenná. Doba bronzu. A doba železná. Paleolit. Starší doba kamenná. 2,5 milionu let až 10 000. Byla tam doba ledová. Starší, střední a mladší paleolit. Paleo, starý. Lites, kámen. Starý kámen. Používali kosti a kameny. Umění chápali jako prostředek komunikace. Společnost, dělba práce. Muži byli lovci, ženy domácnost. Matriarchát, život v tulpách, které čítali 100 členů. Vztah k mrtvým, délka života byla tak 30 let. Stroje, pasti na mamuty. Výměnný obchod. Tu máš, tady. Dej mi tenhle ten čperk a ty se vyrubí jec. Žijí v jeskyní, chatrče, z větví a z kůže, náboženství, neviditelné bytosti, snaha o přízeň přírodních živlů, magie, animismus, totemismus, fetišismus, kult matky. Animismus je víra v duchy, přírodní. Totemismus, bůh je ve zvířaty, lovecká magie. Fetišismus je ve věcech. Art. Jiskní malby. Franko-Kantamberská oblast. Tam byly výjevy z lovecké magie. Sošky lidí a zvířat. Šperky. A drobné věci. Přírodní barviva. Mangany. Rudky. Okry. Černý uhel. Pojivo byla krev. Moč. Tuk a voda. Využívali trhlin, nerovnosti, nepravidelnosti stěn i stropu, vyvýšenin, prohlubní, pohyb, plastické znázornění stěn. Spojení malby a skulptury, řazení do vlisu. Nálezy, otisky lidských nohou, po obřadních tancích, lněné amulety, rytiny velké zvěře, zásahy od zbraní, svatyně, kultovní úkony, lovecké magie. Pracovali za svitu loučí. Barva na povrch byla prášená, nebo byla barva ústy naprskaná. První byla objevena jeskyně Altamira ve Španělsku. Jeskyní komplex Lascaux ve Francii. Bylo to vyvrcholení jeskyní malby. Byl objeven během druhé světové války asi 600 maleb a 1500 rytin. Námity byly koně, jeleni a zazvané býčí síni. Dominují 4 velcí býci, délka až 5 metrů. Snaha o vyobrazení děje dramatického výjevu, souboje dvou kouzelníků, lovecké scény. Tomu všemu předcházely otisky rukou a nohou. Do měkké stěny jeskyně s barevně odlišným pozadím. Takzvané makronské kresby, vytlačované prsty v paralelních liniích, náhodně vznikl profil zvířete, doplňování fantazie pravěkého člověka. Jeskyně Šipka u Štramberku a taky jeskyně Pekárna u Brna, Dolní Věstovnice u Mikulova. Taky soška Venuše, Mezolit? 10 až 7 000 před naším letopočtem. Klimatické změny jsou výraznější, končí doba ledová. Migrace zvěře, problém je s obživou, mění se strava. Vycházejí z jeskyní a budují si chýše. Mění se způsob uměleckého projevu, převažuje stylizace a schematismus. Je na západě. Neolit. První společenská dělba práce. Hlavní zaměstnání v zemědělství a pastevectví. Chov dobytka. Matriarchát nahrazen patriarchátem. Rostoucí postavení a význam mužů. Růst kmenů. Společný jazyk s
zvyky, náboženství. Ideologie a kulty, přežívá totemismus, rozvíjí se fetišismus, vzniká manismus, což znamená přiklonit si mrtvé. Řemesla, keramika, tkání látek, mají dobrý oblečení. Měšťanské domy, ty se dnes nedochovaly, pouze negativní půdy.